Vyhořelé domy, blížící se střelba. Všechno je tu jako někde na Rýně v posledních měsících minulé války. Na tomhle záběru možná poznáte severočeské město Most, ale to je teď vlastně docela jiné město. A tyhle filmové tanky z Rakouska jsou právě ty, se kterými udělali tolik neseriózního rozruchu naši němečtí přátelé. Ano, tady se natáčel americký širokoúhlý film z druhé světové války Most u Remagenu. Jedním z kameramanů je náš Václav Huňta. Režisérem John Guillermin.